Nevím, no. To je jedno. Každopádně natáčíme. Zdravím, já jsem Racer. Se mnou je tu Nonko a rozhodli jsme se, že zajdeme jedno BGčko. Ukáže se, kdo je lepší a tak. No. To už dávno víme. To už dávno víme. Ano, no, ty jsi tu nový, tak co nám o sobě povíš? OK, zapomeň na to reči. Dal si sídlo? No OK, už to začalo. Jdeme na střed, jdeme to tam platit. OK, ale mě hraje hrozně na hlas hudba. Ano, já jsem slovo hrozně. Chceš jít vážně na střed, to? No, to tam drtíme. Mají tam 2 healery, to je na pohodu. Ale nemám insigniu. No, to může být potenciální problém, protože já taky ne. Já tady běhám ve fíru jak chuj. Blue base is secure. Red base is secure. Kámo, Blue base is secure. já ty PvP sondy mám hrozně na hlas. No, Dobré, já utěkám. to vážně. No jasně, já jsem se posral kam úplně na... Mně to spadlo. To je v piči. No OK, takže už jsem zpátky. Dostal jsem nějaký DCčko. To bylo Víte, aniž mě pitný Red daj. base is under attack. mimo můj rozpočet. Takže jsem za celý BG zatím nic neurobil. Budu to muset dohánět. A musím se ještě stlumit soundy. Prostě příprava zase nulová. Blue team scores. Tak jako jsme na tom. Red base is secure. Ty to absolutně nevyšlo, ty kokso. No, já od té doby, co mě to spadlo, tak mám zabugovaný ten adoník. Hej? No, ten Battleground Target. A já mám prvého killa 200 000. Ten byl můj, kámo. Nie. Zkusím reconnect, či to pomůže. Kurňa. Blue base is Já píšu secure. kokotiny. To vážně? Mě nejde ani reconnect. To je jedno. Blue base is under attack. Red base is under Já si bez attack. té insignie nedokážem hrať, kámo. To je ako... Však seš Warlock, preboha. Och, to čo je? Seš na středu? Hej. Vidíš na toho prísta, jako healoval? Nevím, ale někdo odletěl. To já jsem ho zhodil. Komu já jsem budal za 68 000 a nebyl můj. To není možný. Killing spree. Za koľko dostal? Double kill. A kde ten beží? Ono to není reconnect, je to reload, já už nevím, co mu to... Jaj. Kámo? No, doufám, že žiju. Mne na strede. Teď to mám... Ale já nežijem. Kamo, teď to mám úplně Red černý base ten is addon. secure. Ach jaj. To je úplně za trest. Zmrdí. Jistě zmrdí. Mně zase můj pet někde lítá úplně, jak jsem dával Blue ten... base is secure. No, kokotně. Dobre, ja som s tým adoníkom spokojný, ale absolútne to nevyužívam. Ale tak ten addon je na pohodu, kdybych ho neměl buglej. Red team scores. Hej, do mě tady jde 5 asi. To není dobrý. Já jsem za tohle VGčko zatím nic neurobil. Blue base is under attack. Pomoc! Já nemám, na kolikáce mám opašok. O, dobrý. Vipnul jsem a už se mi to tu objevilo. Ten střed. Já nevím, mně to asi nefunguje.
Ale no tak. Ty jsi na středu? Hej, však to nikdo není. Proč nemůžeme použít onu? Až teraz. Blue team scores. Jaký varlok mě to hantí? To je ten demonology, on nič nemá. Nevím, každopádně má silence úplně. Ale no tak. Pojď toho healera. Dač vyhráváme či prehráváme? Vyhráváme. Blue base is secure. Jsme horda. To vždycky prehrává. Blue base is under attack. Blue base is secure. Já jdem fakt do něho vyplatať chaos bod, lebo to jinak nepůjde. Mamo, ten byl můj. O, pojď mi. A ještě jeden. A ještě jeden. Dobre, tak už žádný. Člověk si konečně zapne trinketík a dostane fear. Ten damage se mu vrátí, ne? Is under Nevrátí. attack. First blood. No, proto. Zase můj pet někde v řití. Já to mám na Ctrl 2? Nebo na Ctrl 1? Ne. Pojď mi, jo. Rampage. Na čem mám nabindovanýho peta? Já jsem si ho asi, Co s petom? já jsem si ho asi přebindoval. Red base is secure. No prostě jednoduchý komandy, move. Ctrl 3 move, follow Ctrl 2 Killing spree. a attack Ctrl 1. No. Ale já to mám jinak, kurně. Bez té insignie to fakt asi nepůjde. Já už jsem se zvykol. Hej. Aha. Tretí fear po sebe, ale už ma to začíná vytáčať. Ty kokso, to si robíš srandu zo mňa. Nějaký šaman se do mě opřel. A já zrovna nemám na silence. O nie, prečo? Racer, já jsem na středě. Já nafilmuju smrt a on teď vůbec o mě neví, tyjo. Úplně to přetargetoval, ne? No čo som chuj už, ty kokso, to s nás nie, ja som skočil dole proste. Ako to poupravili, vieš, a dostal v strede, tu chujovinu dole. Keď už neprejdeš z jednej strany na druhú, tak sa mi to nepodarilo preskočiť. Hej, ten varlok, teda ten rogu na mě určitě utečuje. Wow. Dominating. On neodešel do stiltu. Chápeš to? User joined your Tak jsme channel. na tom. Ahojte. Nazdar, Miro. Kamiro, Právě ses vloupal do našeho luxusního Red videjka. base is under attack. Hráme BGčko a natáčíme to. vítaj v štúdiu. Vítaj v živém přenosu. O, ne v živém. Ako to říct? Neviem, ako to. No prostě vítaj v budoucím videu. Počúvaj, Miro. No. Používaš Battleground Targets? Ako? Nie, sorry, Gladius. Nie. Nie, alebo tak ja neviem. V arenkách, keď máš OQ, tak sa dá nastaviť, že Unstoppable. to, čo Blue base is secure. máš na targeto, no to je jedno, ja ti to vysvetlím inokedy. Hej, teraz to fakt nejde. neřešte, teraz musíme fightit. Na to hrať jasnou rated Battlegroundu? No půjdem Nie, za ale chvilku. ideme to. Under attack. No tak to inovám. Hej, budeš štít. Budeš štít, budeš štít. Když já nevím, Miro, no. Ty s tím šamanem. To by mohlo fungovat možná, ale... Multi-kill! To už jsi na multikillu?
Red base is secure. Ty jsi parašivec. Kill. Já tady Aj, kokso. ale tak já tady jdu poctivě do healera jak chuj a... Ale jsme první dva v damage, ty kokso. To vážně, já jsem se na to radši nekoukal, protože... Red team. Hej, pojď rychle na Mage Tower. Rychle, ale fakt je... To je kde? To je úplně na druhé straně, určitě než seš. No jasné. A čo na tej Mage Tower? Úplně mega fight. A já nevím, do koho mám jít dřív. Tam tu. Vyhealuj mě! Já měl někde healstone tady. Ten healstone si taky musím nabindovat, kurně. Jsem mrtvej. Dobré. Nie si, ešte som tu ja. Jsem. Nevadí. Pre tak si. Já nemám nabindovaný healstone. Red team scores. Je ten. Můj už tam má jenom jednoho healera. Aha. Ale mě, jak to disconnectlo, tak prostě se mi to úplně zabugovalo. Jsem teďko jak slepej. No. Ale do mne jedu bomby. No, už jsi tam sám asi, ne? Já jsem si našel Hej. mega hezky na transmog. Ach, ja som dúfal, že tá branka... Aj, tak som sa tam nedostal. Nevadí. First blood. No, Takže by Alt 2? Alt 1? Ne, co to bylo 1? a čo skúšaš? Ale toho peta já se Peta? pak musím podívat já to vždycky zapomenu, já si tam vždycky něco nastavím a to je jedno. To teda len 1, 2, 3, 4... Ale já to mám jinak. Ježiš, Ale neviem, to je úplne najlepšie. jsem hodil ten na kokot. Red team scores. Prostě Warlockův pet a má to Blaze-Storm, to je chujovina. Také byť. To je nějaký Hunter tam úplně mega střílí. Killing spree. Ach jo. Tu jsi mě ho chtěl jakože vystýlovat, Double kill. Nie, ja som ti ako vystýloval. No tak ty asi nejsi u mě. Ten metanomorfis vyzerá ináč krásne, keď ona... No ale tak kdo by hrál takovouhle chujovinu, že? Dominating. Vždycky chcel byť Demonology Warlock v baggage. Blue team Kokso. scores. Och, ja som ho nevystýloval. Ale no Nikomu tak. to. Toho prísta pojď. Je tady Sedek, tady healer. Neviem, kde je. Máš to healing have to die? To proti prostě ukazuje... Nebo jdi do mýho fokusu, no. Och jo, ja by som to... teraz prežil, jo. Goldstone. Že by som switchnul na toho druida? Ne, my jsme to vyhráli. O, ty máš jeden kill viac ako ja. Na to, že mi to spadlo. Zas ten tvoj healing don, to je slabé, no. No nic, já toto BGčku asi teda vypínám. Vypínám nahrávání. A půjdem to RBGčko, hej. Tak já to pak dám Tam nějak... zapneš? Já to pak nějak dám do celku, jakože part 1, part 2. Naše noční BGčka, chápeš? Nebo naše pokračování. Aby to nemělo více jak 20 minut, protože to je pak na kokot. Ono se to pak dlouho renderuje a takový chujoviny. A Fiu píše o challenge, to bychom taky mohli zajít. No každopádně zatím se loučíme. Ahoj.